Davidanovská, Spartané už utahují šrouby. Adam Poláček přenechal kotouč Jaroslavu Hlinkovi. Takže vedoucí první místo Sparty v extralize ve statistice využitých přeslovek, takže oceláři teď to budou mít hodně těžké. Kotouče Hlinka a je to 1-0, ano. Akce na jeden dotek a nakonec zakončoval Martin Revaj, tak tedy využitá přeslovka a mluvil jsem o tom, že skutečně Spartané letos hrajícím forwardům v přestavě Josefa Jandače. A teď poněkud laxní přístup třinecké obrany. A kotouč sítí Šimna Hrubce, další útok se valí na třineckou branku a je to 3-0. Sparta řádí jako černá ruka a Martin Revaj zvyšuje na 3-0. Čas 29:34. Polovina 30. minuty a Martin Revaj. Plášek, Revaj. Spartané utahují šrouby. Revaj na brusle Poláškovi. Hlinka, Poláš hodně obětavě. Klesla. Plášek, Hlinka. Jaroslav Hlinka, tím nestřílí. Revaj, Plášek, jeho střela. A je to přece ten branka. Od něko jste zakončení, ale branka pravděpodobně autorství Adama Poláška, takže před Spartanem se